Muzikantský ples v Žirovnici byl opět vrcholem společenské sezóny. Tuto událost zdobí tradičně kvalitní interpreti populární hudby i hudební tělesa, v nichž účinkují současní i bývalí žáci místní umělecké školy. Atmosféru v různých zákoutích Sokolovny ladili ještě před začátkem hlavního programu mladí hudebníci. Ve foaje hraje klarinetový kvartet, v poschodí hrajou akordeony, housle a tady na sále, jak slyšíme, žrajou naši klavíristi z hudební školy Žirovnice. Do Zušky už chodím od školky, teď jsem vlastně ve třetíku, takže těch nějakých 13 let už to bude. Hraju na harmoniku, teda jako hlavní nástroj, pak ještě teda na flétny, ale těm už se moc nevěnuju. A skladby jsem si nepřipravovala, prostě jsem hrála, co mě tak napadlo zrovna. Takže vám neřeknu, byly to vlastně kabáti a divoký byl. Dělám to jako koníček, jinak studuju veterinu teda, ale chtěla bych se potom uchytit v nějaký kapele. Mám takovej cíl. No. Do Zušky chodím už 9 let. A kolikátý je to váš muzikantský ples, na kterém vystupujete? Pátý, myslím. A jaká je to zkušenost pro mladého muzikanta zahrát si na plese před tolika lidmi a vlastně docela je před slavnými umělci, kteří tyhle ty události pravidelně navštěvují? Na jednu stranu je to dobrý, přes to vyzkoušet být trému, a zase na druhou je to zvláštní poněkud, ale je to určitě skvělý pocit. Co jste na dnešní večer připravila? Čím tady zpříjemňujete atmosféru? Snažil jsem se namíchat popík s vážnou hudbou a doufám, že si to líbí většinou. Věnujete se jenom houslím, nebo ještě třeba chodíte do sboru? Housle a sbor ještě, a ještě orchestra. No a dneska zvládnete co všechno? V čem všem vystoupíte? Dneska zvládám všechno, doufám. Plný sál pak už netrpělivě očekával velká jména jubilejního 20. ročníku muzikantského plesu. Letos jsme připravili takovou lahůdku, dvě lahůdky. Jednak je to big band, pořádný velký big band, klasické obsazení, což tu ještě nikdy nebylo na plese, možná ani v Žirovnici, nevím, ale za tu dobu, co jsem tady, to je čtvrtstoletí, tak to tady nebylo. A s náma si zaspívá i skvělá, vynikající zpěvačka Daša. Takže to je druhá lahůdka. Myslím, že to bude lahůdka pro všechny hosty plesu. Na parketu se nejdřív představil se dvěma skladbami také salonní orchestr, tvořený téměř všemi žáky základní hudební školy Žirovnice. Pak už nabitý sál zvedla k tanci Daša. Populární zpěvačka si s big bandem a dívčím sborem Arieta užila píseň Haleluja. Přijet poprvé do Žirovnice, kde jsem dřív nebyla, a zjistit, že je to takové vlastně celorepublikové překvapení, že někde se už tradičně konají tak super muzikantský plesy, že tady na pár metrech čtverečních je tolik dobrých muzikantských a kvalitních duší. A vlastně asi ten velký dík patří vám a vaší paní, pane Zadražel, takže velký potlesk vám. Na letošní 10. březen budou hosté muzikantského plesu určitě dlouho vzpomínat. Byl plný skvělé zábavy nadšených muzikantů i hvězd na pódiu a také na tanečním parketu. Kulturní dům ve Štítném u Žirovnice byl v sobotu 17. března odpoledne zaplněn do posledního místa. Pořádali zde tradiční dětský karneval. Sjeli se i děti z okolních obcí a Žirovnice. Karneval pořádá osadní výbor tady od nás ze vsi ze Štítného, plus nám pomáhají sousedi ještě z vedlejší vesniček, takže ještě teda kamarádi z Lidkovic a z Choluné. Karneval jsme dávali dohromady asi tak ve třech lidech, ale máme velkou podporu u města Žirovnice, který nám vlastně finančně zajišťují náklady na karneval, takže díky tomu si můžeme dovolit koupit různý ceny, třeba dorty máme, zanikrát krásnější masky, sladkosti, hračky a tak, takže město Žirovnice nás teda podporuje každý rok, plus máme ještě nějaké sponzory. Program karnevalu byl uspůsoben tak, aby se bavili nejmenší děti až po ty 15-leté.
A od začátku se ochotně zapojili i rodiče. Program je takový, že máme připraveno taneční vystoupení tady, různé soutěže, takový teď, co děti znají z našich karnevalů. A třeba soutěž v pojídání k oblihu, letecká soutěž a tak. Prostě já myslím, že děti už to tady znají, takže vědí, na co se mají těšit. Aby si mohli zatančit opravdu všichni, o to se postaral technik a moderátor celé akce. A vy jste stále tady přímo účastníkem těchto karnevalů celou dobu? Dá se říct, že jo. Asi jo. Možná jsem jednou, dvakrát nebyl, ale jinak tady přicházím po každý a líbí se mi to, mezi dětmi je vždycky pěkně. Vybíráte nějak speciálně písničky pro děti, po každé jiné? Řekl bych, že vybíráme tradiční, to vybírají maminky, který se tady starají o tu organizaci, o ten program, o ty soutěže, tak přinesou písničky, řekl bych tradičně už takový ty šmouly a tohleto. To se dětem líbí a je to rytmický a si myslím, že to má úspěch. Sál byl plný princezen, pirátů, zvířátek a dalších postaviček z klasických i moderních pohádek. Za co jdete dneska na karneval? Jdu za princezna Srdíčko. Princezna Srdíčko. A kdo ti vymyslel tenhle kostým? Miluška. A kdo je Miluška? To je moje teta. Aha. A ušila sama tenhle kostým? Jo. A ty? Já jsem čarodejnice. Aha. A tenhle kostým ti kdo vymyslel? Mamka. Líbí se ti? Ano, líbí. Chodíte, holčičky, často na tenhle karneval? Ano. Ano. Jste odsud? Já jsem z Cholumy. Já jsem z Lidkovic. Já jdu za Batmana. Za Batmana. A řekneš mi svoje jméno? Já jsem Leopold Polák. Kdo ti vybral tenhle ten kostým? Já jsem si ho sám vybral. Máš rád Batmana? Mám. Kostýmy byly opravdu krásné a bylo vidět, že si s nimi maminky a nejen ty dali velkou práci. Jsem vyspovídala vaši holčičku, která jde v kostýmu princezna Srdíčko, mi říkala. Kdo vymýšlí tyhle kostýmy? Naše teta vymýšlí, je švadlená a šije každý rok, ji vymýšlí i Tereska, ale Tereska už bohužel letos řekla, že už ne, tak vymýšlí kostýmy a šije, napadá jí to všechno samotnou a dost často vyhrává. Chodíme každý rok, přesně pomáháme, každý rok. Už 7 let. 7 let. Jak velké máte děti? To je, ta čarodejka je vaše? 7letá a tyhle je 1,5. Při hodnocení právě nejmenší děti sklidily u poroty největší úspěch. A tak dorty pro nejlepší masky vyhrály tučňáček, pavouček, vlk s karkulkou a malé, ale hodné klíště. S prázdnou neodcházeli ani ostatní. Pro výherce jednotlivých soutěží byly připraveny drobné odměny a pro všechny děti občerstvení, sladkosti a koblihy. Město Žirovnice připravuje své investiční akce s poměrně velkým předstihem. Dnes je příprava investičních akcí delší a tak je potřeba myslet hodně dopředu a hledět i za horizont volebního období. V současné době se zpracovává územní studie pro lokalitu takzvanou Starý dvůr, která je před hřbitovem, což je území, které je ve vlastnictví města. A v současné době je na to zpracová, dokončuje se územní studie, která říká, že v tomto území by mohlo být 35 stavebních parcel. A chceme v roce 2018 vše projektově připravit, aby v roce 2019 se mohly inženýrské sítě v této lokalitě realizovat. Druhou záležitostí, která je také již připravena, je úprava vlastně vodní nádrže, která slouží jako nádrž vlastně pro surovou vodu, pro naši úpravnu vody. Jedná se o rybník Hájkovský, takže chceme to prostředí, vnitřní prostředí Hájkovského rybníka upravit tak, aby voda byla snáž upravitelná a měli jsme i v období sucha dostatek surové vody, ale chceme, aby jsme měli dostatek kvalitní surové vody. Takže tady trošku bojujeme se životním prostředím o to, jak by ta realizace měla vypadat, ale všechno připravujeme tak, aby v roce 2019 se ta realizace zahájila.
Město chce také investovat do rozvoje čistírny odpadních vod. My jsme sice v roce 2012 udělali intenzifikaci čistírny odpadních vod, ale v současné době ten nárůst znečištění odpadních vod je v podstatě proti tomu roku dvojnásobný. Takže máme problém s tím, abychom to zvýšené znečištění dokázali kvalitně, ne kvalitně vyčistit, ale na té koncovce zpracovat. Takže připravujeme rekonstrukci té kalové koncovky, kde by místo pásového kalolisu měl být kalolis jiného typu, od středivka nebo šnekový, a i úpravu v technologii, abychom to všechno zvládli. Podle existující studie by mohla investice na čistírně odpadních vod dosáhnout 5 až 7 milionů korun. Městská knihovna v Žirovnici přichystala opět Den s Andersenem. Celé sobotní odpoledne strávili 24. března děti v knihovně a na zámku. Při přípravě zábavného a naučného programu spojili síly paní knihovnice a paní učitelka ze základní školy společně se svými asistenty. Já jsem se hlavně přišla podívat na děti a jinak pomáhám s úkoly a s organizací trošku. Vymýšlení rebusů jsem si zkusila a bavilo mě to. No a co děti, zdají se vám zatím šikovné? Jo, děti jsou moc šikovné a mají právě skvělé vedoucí, takže myslím, že je to dneska bude bavit a užiju si to. Letošní rok byl ve znamení spisovatele Jaroslava Foglara. Na podzim totiž uplyne 80 let od prvního vydání Rychlých šípů v časopise Mladý hlasatel. Četl byste jako malý kluk Rychlé šípy? Myslím, že jako každý vrstevník, a to jsem ani tomuhle jako neuniknul a hltal jsem to. I dnes prý děti inspiruje touha po dobrodružství, tajemství a čest legendární party. Naplno mohly děti v knihovně také projevit svou soutěživost. Myslím si, že budou obsaženi všichni bobříci, protože bobřík odvahy tam bude, nějaký zákutí, potom musí zapojit i mozkové buňky a mají rébusy různý. Budu pracovat s morzovkou a budeme vázat uzle, takže i do skauta se podíváme trochu a je toho spoustu. Den s Andersenem si přišlo užít 25 dětí a tak zdejší knihovna skoro praskala ve švech. Proběhnout se mohli všichni na zámeckém nádvoří, kde řešili další úkoly a dostávali za ně odměny. No, já jsem si přihlásila, protože se mi to jakoby líbí a že mě to jakoby i baví. A četl jsi Rychlé šípy, znáš je? Ne, ale slyšel jsem o něm, když nám o nich vyprávěl Honzík. No a co dneska ty úkoly, baví tě? Ano, baví, protože jsou jakoby zajímavé. No a máš tady kamarády ze školy ze třídy, nebo jak jste utvořili družstvo? Ze školy ze třídy i kamarády normálně, třeba z první i ze čtvrtý. Chodíš do knihovny často? Ano. Jaké si knížky půjčuješ nejraději? Nějaké dobrodružné. No takže třeba Rychlé šípy, ty taky už brzo poznáš a dneska je poznáváš, nebo už je dokonce četla? Nečetla. No a jak se ti to líbí, ten příběh a ty úkoly, které plníte, to je hodně podobné, jako oni plnívali a dělali. Moc se mi to líbí. Zážitky s Rychlými šípy si budou děti určitě dlouho pamatovat a do knihovny zamíří brzy za dalšími dobrodružnými knížkami.